Ve středu 24. června se uskutečnil druhý turnaj ze série Czech Top 100 Golf Trophy by Apogeo 2020, sportovně společenská akce, která vždy probíhá ve velice srdečné a přátelské atmosféře. Tento turnaj byl výjimečně kapacitně omezen na vybraných 50 hráčů, zástupců předních českých firem, kteří se sešli v ranních hodinách v klubovně vzorového domu nově vznikajícího golfového rezortu a přilehlého developerského projektu Oaks Prague. Jehož hřiště je jediným držitelem licence slavné světové PGA s aktuálně 9 jamkami v provozu. Otevření dalších 9 jamek je plánováno již na podzim. V jednotlivých flightech nechyběli zástupci významných firem Apogeo, Passer Invest, Respect, Gallard, Hotel Esplanade, Converse, Veolia, Natland a Prestige. Cílem celé golfové tour je stejně jako u jiných tímto sdružením pořádaných akcí rozšiřování a upevňování vzájemných vztahů mezi obchodními partnery. Kromě několika vložených soutěží, prezentace vín a kávy Nespresso, měli hráči možnost prohlédnout si vzorový dům a celý projekt výstavby rodinných bytů, domů a apartmánů Oaks. Prvenství si v kategorii 36,1 až 54 odnesla Forejtková Anna. V kategorii 18,1 až 36 zvítězila Ilona Anderlová a v kategorii nejnižšího handicapu 0 až 18 se stal vítězem pan David Pícha. O celkové vítězství se zasloužil pan Dvořák Vlastimil junior. Kompletní výsledkovou listinu z odehraného turnaje naleznete na www.checktop100.cz nebo také na www.cgf.cz. Nyní se všichni hráči mohou těšit na další turnaj, který se uskuteční ve středu 9. září v Royal Golf klubu Mariánské Lázně. Za celý realizační tým Czech Top 100 se na vás těší Jan Struš a Ivana Kautská.